Takže co tady dneska máme? Tady máme olovo. No a co dneska budeme dělat? Jednoduchý. Tady vidíte vzduchový filtr a pokusíme se o... Co myslíte, se asi pokusíme? Vyměnit ho. Takže, jak vidíte, tohle je filtr. Prostě se k němu nějak musíme dostat. Jak, to ještě nikdo z nás neví. Tohle zjistíme. Tohle musíte fakt opatrně dávat bacha. Nikdo z vás nechce zničit konektor, přece jenom konektory jsou v celku drahý. Tak, no, to on zbývá. Tam trdá. Hezky. Jak vidíte, původní filtr ještě asi dlouho, už dlouho nebyl měněný. Jo, tady můžete vidět, jak je to docela zasraný a špinavý, to je prostě jo, to prostě fuj. A ještě to kvalitní značka, jo, jmenuje se to Filtron, to prostě nechceš. Tady máme krabici s novým filtrem. A jak vidíte, je to v úzovkách to nejlepší, co se dá sehnat, teda kromě originálního filtru. Filtr od Manu. Žádný zázrak to není. Bílá krabice. Jdeme dál. Už na první pohled, když se podíváme, tak jako je vidět, že tadyhle máme tady nějaký kousek plastu, na ně to spíš jako silikon a hlavně z druhé strany je tady kus molitanu, který původně jsem si myslel, že nebudu vědět, proč tam je, a je to vcelku jednoduchý, protože sedí tady v tom místě a tady v tom místě ulpívá bordel, tak aby to právě nesálo odtamtud ten bordel. No. A ještě pro porovnání, jo, pro porovnání, no, novej starý filtr, jo, prostě bleh. Můžeme si ještě jako pro zajímavost třeba spočítat, kolik mají oba filtrů lamel, jo, a tak dále, jo, tady je ta kvalita zpracování, jo, Filtron versus Man, jako, no, jde to, no. A hlavně jak je černý. Aby jsme prodloužili životnost toho nového filtru, tak co asi uděláme? Suprový je vlastně ten filter box povysávat. Ten všem bordel se kone dole, vzít vysavač a povysávat. Tak. A váš nový filtr vás bude milovat. Protože co? Logicky nezasere se dřív tím bordelem, co tam je. Jako první. Ale je vidět, no, že výrobce je Tomán, tak jako dejme tomu. Takže tímhletím to dáme blíž vlastně k vyústění dál do motoru. Tak, a teď nám zbývá už jenom poslední věc, vrátit tam vrchní víko filtru. A nevidíte, tady můžete vidět lidově sečenou váhu vzduchu. I když se jedná o měřič hmotnosti nasávaného vzduchu, umístěný tady za filtrboxem. No, dejme tomu. Jak to tam bylo? Tak asi takhle. Jak vidíte, není úplně snadný tam vrátit ten filterbox, protože ten filterbox je... Ne, nebudu sprostej.
Tak, vypadá to, že se nám konečně podařilo tady ty tři packy, co jsou tady vzadu, tam konečně zacvaknout. No, protože to je teda, to je něco, to čumím. Vrátíme tady sponu, to je důležitá. Nejlépe tím směrem, jakým tam byla. Protecky, to bych si poznačit, jak tam věci původně byly. Je to no. Sedmičku oříšek. Někdy je to lepší, než používat plochý šroub ovák. Prostě plochý šroub ovák. Tak, dotáhnout s citem. Přece jenom nechceme, aby jsme tu sponu zničili, ale musí to držet. Pak je dobrý tady vrátit zpátky konektor. Nechceme jezdit bez funkční snímač hmotnosti nasáváného vzduchu. To by vám trošku dělalo neplechu. No a tady ještě vrátíme krýl pojistek, to je takový detail. To jsem tady sundal navíc, aby na to bylo dobře vidět. Vypadá to, že tam drží. Paráda. Je to dan, hotovo. Pam paradá.